Krásný den, já vás zdravím u nového videoreceptu a dnes vám ukážu, jak si připravit jednoduše brokolici, aby vám chutnala a měli jste z toho takový krásně komplexní jídlo. Tenhle recept na restovanou brokolici s kešu a cizernou věřím, že využijete ať už do krabičky do práce nebo na nějakou rychlejší večeři a že vám bude chutnat. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii z jejich výrobky značky DM Bio. Do nějaké hlubší pánve si dáme trochu oleje, který necháme rozehřát a potom na něm opečeme cibuli, česnek, trošku do zlatova a když začne zlátnout právě, tak k tím přidáme i trošku kešu oříšku, které opět chvilku zarestujeme. Potom přidáme celou hlavu brokolice rozdrobenou na malé růžičky a opět chvilku opékáme. Přidáme taky propláchnutou cizernu a zalijeme to celé zeleninovým vývarem. Pokud nemáte připravený, můžete využít tenhle ten sypký, kdy stačí jenom lžíci rozmíchat ve vodě a má úplně skvělou chuť. Necháme alespoň 10 minut povařit a potom tam přidáme ještě na dochucení sojovou omáčku, taky čajovou lžičku javorového syrupu a rýžový ocet, který je tam důležitý, on opravdu udělá takovou specifickou chuť. Samozřejmě můžete taky dle chuti dosolit, dopepřit nebo třeba i přidat chili, pokud nevaříte pro děti. Takhle to celé povaříme ještě dalších alespoň 5 minut a pokud máte rádi hustější, krémovější takové omáčky a směsi, tak můžete ještě jednu polévkovou lžici rozmíchat ve vodě a když to vlastně nalijete zpátky, ono to jemně zhoustne a vytvoří to takovou příjemnou konzistenci. Tuhle tu brokolici nejraději podávám s rýží, takže pokud budete chtít taky, tak stačí jeden hrníček rýže a dva hrníčky vody pod pokličkou uvařit a máte taky rychlou přílohu, ideálně klidně a během toho vaření té brokolicové směsi, aby vám to potom časově hezky vyšlo. Stačí naservírovat, můžete posypat nějakými oblíbenými semínky a už vám popřeju jenom dobrou chuť a zase se budu těšit příště u dalšího receptu. Mějte se krásně a ahoj!